Piráti porazili ve 26. kole Tipsport Extraligy Královéhradecký Mountfield 5-4 po prodloužení. O krátké zhodnocení poprosím nejprve hostujícího trenéra Václava Sýkoru. My jsme do zápasu vstoupili dobře, hodně jsme hráli na puku a myslím si, že jsme si vytvořili dost brankových příležitostí. Bohužel jsme žádnou nezúročili a naopak domácí střelili branku, která nás docela zmrazila. Pozbuzující byl ten gól v závěru první třetiny, kdy jsme v posledních vteřinách dokázali srovnat. Pak se to skóre vyvíjelo na jednu, na druhou stranu. Dvakrát jsme byli ve vedení. Bohužel jsme to nedokázali dotáhnout. Hodně jsme dostali domácí do hry vyloučeními v poslední třetině a potom vlastně i v prodloužení, kdy si myslím, že některá byla zbytečná a my jsme na to hráči upozorňovali před zápasem, že Chomutov má výbornou produktivitu v přesilovkách, to potvrdil a i vlastně vyrovnávacím gólem na 4-4 v té poslední minutě, když se důrazem dokázal prosadit před naším rankovištěm, kde my jsme bohužel přesto, že jsme tam byli ve třech, tak jsme nedokázali zamezit té dorážce a myslím si, že tohle byly hlavní důvody, proč jsme dnes ztratili 2 body. Děkuji a nyní domácí trenér Jan Šťastný. Tak my jsme se připravovali na výbornou hru Mountfieldu, věděli jsme i z videí a přípravy, že hrají výborně střední pásmo, že drží modrou čáru obranou. Potvrdím slova pana Sýkory, začátek se nám nepovedl, nehráli jsme dobře, nebyli jsme na puku a jen díky Jankovi Lacovi vlastně ten stav stále zůstával 0-0. Pak si myslím, že bylo hrozně důležitý, že jsme se z toho dostali. Sehráli jsme parádní akci, kdy Kamfik vlastně nás trošku uklidnil a jednoznačně si myslím, že celý ten průběh utkání ovlivnil ten závěr té první třetiny, kdy jsme už před tím vyloučením špatně odehráli kotouč, pak jsme byli hloupě vyloučení a vlastně jsme pobuli po signálu, jsme si špatně rozebrali hráče a soupeř srovnal a myslím si, že to byl vývoj do té druhé třetiny, když se nám zase znova povedlo jít do vedení, tak prostě Hradec ukázal obrovskou sílu, utkání otočil, vedl 3-2 a povel do třetí třetiny zněl být aktivní, chodit ve třech hráčích, aby jsme donutili soupeře k chybám, což si myslím, že se nám podařilo. Srovnali jsme, pak zase jsme tahali za kratší konec, inkasovali jsme. Už popravdě řečeno jsme moc nevěřili, ale kluci ukázali zase obrovskou sílu. Prostě srovnali jsme, myslím si, že zasloužili, že jsme těch šancí tam měli hodně a samozřejmě jsme nesmírně rádi za to, že v prodloužení se k nám to štěstí trošku otočilo a bereme 2 body, za kterých jsme strašně vděční. Je půlka soutěže, máme 40 bodů a musím říct, že jsem spokojený a říkám, klobouk dolů před celým mužstvem a i díky Janonkovi Lacovi dneska máme 2 body.